Pojď, pojď, pojď! Už byl odsazován romantice ke svému pokusu získat titul šaradnického železného hasiče při nultém ročníku. Pojď, Romane, pojď! Podělej! V kulturním prostředí tady obce Šaradice, kde se pořádají různé kulturní akce. Pojď, pojď, táni, táni! Dělej! A samozřejmě je mojí milou povinností vás všechny pozvat na již 8. ročník noční soutěže o pohár velitele a starostí sporu dobrovolných hasičů v Šaradici. A tento 8. ročník se bude konat 21. září od 19 hodin. Takže 20. září v sobotu od 19 hodin před obecním úřadem. Pojď. Na Šaradické návsi 8. ročník noční soutěže o pohár starosty a velitele sboru. Vidíme závodníka, už máme na kladině. Opět se vyrovnává rovnováha udržená. Když šplhat na poslední překážku, kde je každý šplhat, buď to za pomocí lana, nebo bez pomocí lana. Řemeno nahoru. Pojď! Řemeno zase dolů. Dobrý, pojď! Závodník dolů. A běž! 91.